Jak jistě víte, mnozí lidé v naší zemi se začínají přepravovat takhle. Říká se tomu jízdní kolo. A když se na to podíváte, tak je vidět, že je to hodně nebezpečné a proto se taky hodně lidí na kole zraní. Jo! To byla nádhera! Já maminka mohla říct, jaká je cyklistika hezký sport? Strč si celou cyklistiku řídítkama do prdele napřed. To je na hovno. Prdel mě bolí, záda mě bolí, žízeň mám. Až prdel, ty zmrde zasranej, vole! Dostane fungl nový kus. Kristu šát s bicyklom bez prechod. Tyve, to jsou čůr, ty vole. Dva kretky, tady mají cyklostezku do píky. Tady do píky. To jsou takový kretky do píči, tam nemá cyklostezku. Tam máte cyklostezku, vede do píči. Debile, ty vole. Kretky, ty vole. Tak, teď padla červená a to na kole znamená jeď. We'll be right back.
Kurva dálnice. Aha. Napadl se na kule. Jo. Jo. Počkej, jsme měli stáhnout v okna. Pošli to na perlu. No však to tam pošlu. Nice. Co máš za problém? Co mě máš, co povíš? A ty nevíš, kde vedou ty pruhy a ty se tady motáš po ty silnici a co jako? Ty debile, ty jsi mě tam podjel v křižovatce, kokote vole. Tak tohle to ne teda. Nešahy na mě. Podjel jsi mě tam, vyklášil jsi mě tam nebo ne? Ne. Já jsem jel svým pruhem, máš problém? Já mám zapálit do auta. Já mám vzadu kameru. Jo? Jo. Tak ukáž. Kde máš? Kamaráde, vole. Kde máš tu kameru? Hele, sedni si do auta a jeď. Kde máš tu kameru? Tady napu jenom na tohle, kamaráde. Jo? Ano. To... Chceš zavolat policajty? Co? Ty, radši jeď, vole. Chceš zavolat policajty? Radši jeď. Chceš zavolat policajty? Říkám ti, jeď. Brzíš tady provoz. Já mám zelenou. Až teď? Ano, tak ti zelenou. Je to možný, pane?